chceš dneska závodit? To si píš. Máš na to 4 minuty. Kámošům jen těžko odmítnete závod. Horší je, když to po vás chtějí Poldové. Carter Veron, povedlo se mi až k němu dostat agentku. Nedávno ji Veron pověřil, aby našla pár nových řidičů. Zkoušel na tebe Findu čumařit? To jsem ho naučil já. Tak co jsi na to připravený? Zbraně, gangstři, skorupovaní pízlové. Pro tohle jsem se narodil, ne? Rychle a zběsile dvě. V úterý večer na Nova Cinema.